protože to je jedinej vidíš. Samozřejmě měli by se o tom spravit výpravčí, respektive dispečer v dané řízené oblasti. To znamená, jako pokud je to řízený místně, tak prostě oba výpravčí z obou stran na té trati by o tom měli vědět, že tam k něčemu takovému dochází, že tam je ten poruchový stav toho zabezpečovacího zařízení. Ale jakoby ono se to většinou jako řekne prostě přes vysílačku. Prostě když dojede do stanice, tak zvedne vysílačku. Tady vlak 280 km XYZ jsem projel návěstit dva automobilu proti stůj. Vlak přede mnou žádný nebyl, předpokládám neobvyklé chování systému, tečka. Vlaku 280, tady nevím, světla nad Sázavou, rozumím, přijímám. Hotovo, a pak by se měly vlaky, které projíždějí tím úsekem, tak by se měly zpravovat o tom, že to návěstidlo nemělo standardní chování a že se může očekávat pochybná návěst, respektive jízda proti stůji. S tím, že ale jako co je podle mě pitomně uzákoněný, tak je jízda proti tomu stůj, protože běžně, když se projíždí stůj, tak se jde 40. A u jediného autobloku je uzákoněná jízda proti stůj ve 100 km za hodinu. Pokud tam něco je, nemá šanci zabrzdit. To ne, no. Takže to jako třeba mě osobně se to nelíbí, ale tak prostě jako je to tam, no. Já si s tím nic neudělám. Protože jako dost možná přesně tohle z toho pochybení. Jestli si pamatujete, jak byla ta srážka toho pošťáku a toho elefanta? Jak tam umřel Víra, tak to bylo právě způsobený tím, že on jel stovkou proti stůj a byl tam vlak. Takže on vlastně nic neporušil. On nic neporušil, respektive porušil to, že nejel na dohled. Jo. Protože tam byl oblouk a on přes něj neviděl, takže jako v tom oblouku měl správně zpomalit, není definováno jak. Ale měl zpomalit tak, aby byl schopen zastavit před jakoukoliv překážkou na trati. Takhle je definovaná jízda dle rozhledových poměr. Upravit jízdní charakteristiky tak, aby bylo možné zastavit před jakoukoliv překážkou vyskytující se na trati. Takže pokud je rovný úsek, ano, tam ta stovka dává smysl, ale ve chvíli, kdy člověk jede do takovéhohle zalesněného oblouku, nemá šanci. Dává smysl, takhle mi to pak nedává smysl. To ten autoblok potom, když může projet na stovku červenou, tak to je... No ne, on musí zastavit. Jasný, a rozjet se. A v úseku za tou stůj může jet maximálně 100 km za hodinu, není-li traťovými poměry řečeno jinak, nebo poměry nebo rozkazem o vlaku. No, třeba prostě tady bude z Kolína do Prahy, tak je 160. Ve chvíli, kdy jsme tam projížděli stůj, tak musí zastavit, počkat asi 5 minut a potom, co vyhodnotí, že ta stůj tam prostě už je dlouho, tak může tu stůj projet a dle rozhledových poměrů v maximální rychlosti 100 km za hodinu. Schválně, kdy mi dojde baterka. Ale máte nějakou náhradní? Mám náhradní, ale přeruší se ten záznam, že jo? Na tu chvíli ještě vyměním. Tak bude také dlouhé, takové hodně dlouhé, co tady mezi staniční úseky, no. No jasně, no, tak ono... To je... No, 30. To je dobrý. Užívám s sebou 2x4,5 hodiny. No.
bude asi, když dáte nepřetat, že to bude takových aspoň několik giga, ne? No, to jako většinou bejvá, no. To jsou gigabajty dat. Nejlepší je to vždycky v toho Kolín, Praha Kolín, vždycky takhle v tu špičku, tam to se něco děje, to prostě no, je z toho. Tam bude docela rachu. Ola, dneska je to, dneska, tam je, že ve speciálně ty elefanty po 15 minutách, takže nakonec je po půl hodině, takže jenom se vlastně nic moc neděje. No tak jako, na naše poměry se už děje hodně dost, no, co tak jako já jsem zvyklý z našeho kraje. A vy jste odkud? Já jsem od Litoměřic. Od Litoměřic. No. Tam jako, tam ten pohyb jako je minimální. Nebo takhle, jezdí tam furt nějaký náklad, ale prostě to tam jako projede a nazdar, že jo. No, že, ale já nevím, ta hlavní vede, ta nejde od Litoměřic. Ta nejde, tam máme, tam skrz Liťák nám vede jenom záloha. Ta 072, reálně ta hlavní trať vede. Přestane jít s vagónama, ale začne jít pouze jedno. Oni tam ani Jančura moc rozlezlej není teď. Ale teďkom právě, že vyhrál tu soutěž. No, vyhrál tu R23, no, ale tam dle všeho má jezdit normálně s konvenčníma superhama. Akorát tam z nějakého důvodu chce spát patra. Nevím proč, ten vlak jezdí úplně prázdný. Někdy je to opodstatněný, jo. Někde fakt jako prostě ten vlak jezdí úplně prázdný. Párkrát jsem takovým vlakem jel právě ve Středočeském kraji. Ale jo, tak jako já neříkám, samozřejmě tam je to, že jako i ty autobusy ale jezdí prázdný, no. No právě, jako tam už je to potom takové. A otázka je, ty český
vlastně kraj to platí Českým drahám a Českým to platí, že je to část nákladů. No jasně, to jsou to státní organizace, takže se to, jsou to všechno peníze, peníze prostě z jednoho balíku. A ryby je, tak se to zaplatí a potom prostě někdo ve státu tím nastavek uvidí. No jako ten poplatek za dopravní cestu se musí platit furt, ale jinak, jinak je to pravda. Prosince 2020, nebo kdy to bylo? 2019 to bylo? Je, ne. No to bylo 20, já nevím, 20 to byl. Prosinec 20 to byl, protože to byl ten lockdown. A jako to byla jako to byla strašlivá reklama proti liberalizaci, jo, ale takže jako tam se ukázalo, že prostě ty dopravci na to nebyli připraveni. Ale pak ten pak jako už druhý startovací rok, co byl rok poté, tak už se to jako dalo. To už jako nebylo to tak, že prostě půlka vlaku odřeknutá bez náhrady. Už to aspoň trošku jezdilo, takže jako mě jako normálnímu cestujícímu je to poměrně jedno, s čím jedu, že? Ale jo, jako chápu to. Dokud to není RegioJet, protože u RegioJetu jsem se jednou fakt šeredně spál a nikdy víc. 2017, orkán Hevard a spadnul strom na trať. Bylo to za Olomoucí, bylo to mezi Štěpánovem a Zábřehem na Moravě. A tady v tomhle úseku, tak prostě vypadli všichni dopravci. Vypadly České dráhy, vypadl Leoš, vypadl RegioJet. A všichni dopravci měli zpoždění, který bylo v maximálně 200 minutách. Jediný RegioJet, zase expert na tohle, náš vlak měl 6,5 hodiny, 387 minut, když jsme dojeli do Prahy. Ten vlak, co jel proti nám, co jel někam na Slovensko, tak ten už v tom Zábřehu měl 420 minut. A ani z toho Zábřeha neodjel. Ve chvíli, kdy měl 420 minut, tak jsme odjížděli my. A co tak vím, tak tam stál další dobou půl hodinu. No tam stál, já to třeba nepochopím, protože oni tam třeba uvízej, nebo po těch odcovách, kteří ten split má 90 minut. Ale no. Tam stojí na Smíchově, tak jestli to nemají připravený, nebo že to vlastně ze Smíchova... Já bych řekl, že to nemají připravený a zároveň nemají prostě lidi. Nemají, jakože ta příprava jim trvá díl, než očekávali. Ale tak jako to prostě už jako nikdo ne, jako nezjistí, protože oni to samozřejmě za sebe neprásknou, že? Tak tam tedy, když vyjíždí vlak z 90 minut zpoždění z první stanice, tak už je, se to dohání blbě, no. Tak já si myslím, že celá ta liberalizace není je blbost, protože si myslím, že ten stát by měl spíš si vydat náklady Českých dráh a... Ono problém je, že České dráhy jakoby de facto už nejsou státním podnikem. Oni jsou akciovka. A o jediný, jako jak jsou vázaný ke státu, takže Český stát, respektive ministerstvo dopravy, je jejich většinovým vlastníkem. No jasný, takže... Jinak je to normální firma jako každá jiná. A v podstatě jako k českému státu nemá prakticky žádnou vazbu. Jasný, jako je tam samý Čes, ale... Proti tomu jako SŽDC, tak je jako státní organizace. Prostě fakt vyloženě zřizovaná státem a podobně. A tam jako tam ty peníze tečou do státního rozpočtu. To jo. Tak jako ČD, kdyby vypláceli dividendy, tak by tam tekly taky. Mají tam prostě 100% hlasovací práva, takže jako... Asi jo, no.
jako, jako nemám, nechci být vypadat jako nějaký komunista, ale prostě jako jsou věci, které tam prostě soukromí podnikání nepatří. Já myslím, že prostě, že jsou české dráhy, no, nebo prostě okrajové věci, jako třeba nějaký historický jízdy, nebo takhle, to prostě asi jo, ale ne, že... Jasně, no. Asi ještě nebudem v Brodě, to... To ne, to je ještě... To je ještě daleko. Jo, to je ten, to je to, jo, to je tenhle viadukt, dobrý, už vím, kde jsem. Já jsem totiž tu majel jako i do Brna a tady je, že jo, tady je ten strašně dlouhý vysoký viadukt, který všichni fotějí. Je to šaková hodinka. Nevím, co bylo teď, co to bylo za stanice. To byly do, to, co jsme projížděli teď zastávka, tak byly dolní loučky. Jasně, a předtím to byl velký stebl Žďár, nebo... To byl Tišnov. Tišnov, no tak on tam totiž jezdí, asi začíná ta brněnská regionální doprava. Jo. Ve Žďáru začíná, nebo jako, co jsem viděl, co bylo napsáno na tabuli, tak jako jo, tak jeli, tak hromada vlaku jela do Žďáru a ten ještě před Vánocem. Ne, fakt ceno je, že když vlastně vezmete si v tom středočeském kraji, jak je rozdíl mezi 810 se samoobslužným prodejem cestujícím autobusem, podle mě žádnej. Ten rozdíl je v poplatku za dopravní cestu. Který se platí státu. Který se platí státu a tam právě pak je problém, že jako... Ono si to sice tváří, že je to jako jeden rozpočet, ale reálně vůbec. Já to vím, a každý si prostě hlídá, že jo, svůj píseček. A prostě kraj samozřejmě chce uspořit, protože stát mu jako nevrátí ani korunu. A prostě naopak stát na tom chce co nejvíc vydělat. Ne, jako říkám, to mi připadá právě, no. Že to jsou vlastně, se to pohybuje ve neustále stále kolem dokola penězích. Pohybuje, ale problém je, že prostě jako, jak bych to řekl, prostě nejsou jako ty lidi, to prostě ne, jako, nechtějí dát a prostě jenom jako, já zase chápu, že prostě jako nevidějí víc než by jako potřebujou, ale prostě, no, jako on ten poplat, ono jako pak totiž přijde prostě jako, že jo, politický oponent a jako, kdo chce psa být hůl, si najde. A tady to platí jako dvojnásob. Prostě když prostě politický oponent bude chtít najít tu chybu, do který se bude moct strefovat, tak ji najde. Jo? Takže prostě buď by zachovali vlaky a ten jejich oponent by do toho mlátil s tím, že prostě jako nešetří peníze. A nebo prostě teď jako začali šetřit peníze a samozřejmě jako opozice do toho začala mlátit s tím, že si to lidi nepřejou. Což je... No... Je to takový, nevím. A právě jakoby pak jde o to, že... Pak jde právě o to, že v některých situacích prostě jako buď jako člověk vždycky udělá nějaký nepopulární rozhodnutí, vždycky tak... někoho jako tím naštve, že jo. Ne, říkám, mě to, co český projekt, mě to vadí, že to si myslím, že to je dost, že to je jako, že to tu logiku prostě nemá, jako, ne, jako nechápu prostě třeba tu na to dobříž, že tam už je to bylo několikrát a myslím si, že ta dobříž furt jako, jako samozřejmě se samotný do příště jezdí do Prahy a blbost, to uznávám, ale je tam fůra vlastně mokrý vrata a takhle a ale když si myslím, že přece už všichni trati jednou jsou, tak jako jako Británii to taky všechno zázvěr jako a jako to strašně pracně prostě obnovujou. Tak ono hlavně jako další problém je, že ty 810 prostě jako zastarávají, že? No jasný, no. A zvyšují se provozní náklady a takhle z toho.
a ČDčka, ani vlastně nikdo jiný nemá žádný vlak, který by to byl schopný jako nahradit. Buď je to Regina, je to větší, nevyplatí se to, nebo je to stará, jako už po 150krát překopaná 810, kterou prostě jako člověk vidí kasly a nadává, že jo. Vidíte, když to celo na ty autobusy, ještě jde jako ta veliká karosa. No. Jako a ta jede po těch okreskách, jako ta je ničí taky, jako to jde, že jak říkáte, vy z jiných peněz. No, jde to z jiných peněz a hlavně jako to nikdo neplatí, že jo. Jako ne, že by ten vlak to ničil, spíš jde o to, že prostě lidi nadávají už jenom proto, že vidějí krabičku od cirek. To se prostě děje, jo, a pak akorát jde o to, aby jako nějak se prostě, aby to nějak jako prostě obrželi, no. Protože pak jako zase dopravní dostupnost prostě musí být nějaká. Musí, a... A jakože, když jste říkal z té Británii, tak Britové teď vyvíjejí jakoby něco jako náhradu 810. To jsem taky čet a nechápu, protože u nás do toho žádný podnik nepustí, jako když jako, kdyby to nemusel být ten vývoj tak těžký, tam stačí normálně autobusový motor a nějakou vlastně. No jasně, jenomže pak jde o ten... Ono, že jo, se jim to nevyplatí, protože prostě pro ně není odbyt. Jako tady tenhle ten trend rušit prostě lokálky není jenom u nás, on je prostě v celé Evropě a nikdo ty vlaky prostě nekupuje, takže by se to nevyplatilo vyvíjet, nebo jestli je to pochopení. A tím, že se to jako nevyplatí vyvíjet, tak prostě jako do toho nikdo nejde, že jo, a není, že jo, buď jsou Reginy, ty už jako taky zastarávají a hlavně jsou větší, nebo jsou žraloci, nebo jsou takovýhle vozidla, ale všechno je to prostě moc velký. A není jako kdo by to vyvinul, kort jako kvůli tomu, že Evropská unie si představuje, že prostě už budem jako uhlíkově neutrální za chvíli, a že prostě jako, nechci říct, že zakázali vývoj dieselových, jako čistě dieselových vozidel, ale vlastně jo. Jo, takže by se tam muselo prostě kombinovat, že by to muselo být nějakým způsobem třeba jako kombinovaný pohon, že by to bylo prostě, že by to bylo jako hybrid, jako motor elektrika, jenomže jako, jenom, že zase to jsou prostě jako vývojový prachy navíc, který jako nikdo nedá. No jasný, no.